Marie Oujestská, ředitelka Národního centra pro rodinu. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěl zeptat, jak vypadá váš rodinný život? Můj rodinný život je vlastně naplnění mých tužeb z dětství, protože jsem byla jedináček, rodičů jedináčku, maminka byla velmi úspěšná operní zpěvačka a vychovávala mě hodně babička a já jsem toužila mít maminku pro sebe, takže mám s manželem 4 plánované dcery a byla jsem s nima 16 let doma, a sice protože nebyly zkrácené úvazky, ale za tu dobu jsem studovala a dělala jinou neplacenou činnost. Myslíte si, že Česká republika jako stát ideálně a dostatečně podporuje rodiny, nebo myslíte si, že je třeba možnost něco změnit? Já mám takový trochu zásadní problém tady s tím, že já si myslím, že fungující rodinu je potřeba oceňovat a ne podporovat. A že je potřeba rodinám říkat, co skvělého dělají pro budoucnost, a taky, že nemají určitě rezignovat, pokud chtějí, na svoji profesní činnost, ale že ta setrvačnost toho, co investují do rodiny, je mnohem vyšší než toho, co investují do zaměstnání, neboli na mé smrtelné posteli u mě nebude sedět můj zaměstnavatel. Mockrát vám děkuji za rozhovor.